Čus lidi, tohle je další nový video a protože tady mi přišel balík a já mám hrozně ráda unboxingy, neboli otevírání balíků na YouTube. Já to vyprávím jak pro své babičky, zdravím své babičky. Tak jsem si říkala, že otevřu tenhle ten balík, který je z německého Amazonu a není to sponzorovaný, není to nic, ale já mám Amazon hrozně ráda, už když jsem byla v Americe, jak jsem se tam objednávala dost věcí a tak dále. A teď se mi naskytla super možnost si koupit něco z německého Amazonu a ta super možnost byla to, že to tam bylo daleko levnější než tady. Takže pojďme na to, mám tady nůž. Tyhle si věci. Zajímavý. Mám tady sluchátka. A pak tohle je super věc, kterou vy teda nevidíte, ale je to na organizování věcí, když cestujete. Gridit se to jmenuje. Prostě když cestujete, tak potřebujete někam dát kabely a různé věci. A tady si to vlastně dáte podle potřeb. Prostě já vám to předvedu, mám tady tohle, tak si to dám takhle. A pak si to celý dám do tašky a máte to tam krásně takový zorganizovaný. No a pak další věc, kterou tady mám, jsou tyhle sluchátka. Já jsem si říkala, že si koupím nějaký pořádný sluchátka, protože ty, co mám, mi úplně nevyhovujou a dost se jako rozbily. A říkala jsem si, já mám jedny normální, to poslouchám od Apple, normální, to už se mi taky rozbije, ale to nevadí. A říkala jsem si, že potřebuji nový sluchátka, že zkusím bezdrátový, protože přece jenom všechno jde trochu dopředu. Všechno je bezdrátový. A čekat. A to vypadá ještě líp, než jsem si myslela. Jsou teda jako takový hodně velký. Na těch videích vůbec velký nevypadají. Takový super pitlík na cestování. Pak samozřejmě kabel, tady jeden na napájení, druhý na poslouchání, když se vám vybije baterka, která se mi teď vybíjí na foťáku, tak prostě posloucháte zase dál bez baterky a normálně můžete poslouchat dál. A to jo, vypadá docela dobře. Dají se ovládat jakoby dotykově, to teda lidi říkali, že se jim moc jako nelíbí. A NFCčko, což já na iPhoneu jako nepoužiju, protože iPhone ho sice má, ale jako spíš si z nás tak dělá srandu. Tady můžete vidět on and off switch, pak tady je na ty kabely. Tak to zkusíme. Už se mi to podařilo připojit. Má to někde na jedné straně, já jsem to teď sloupla, takže nevím na který, ale myslím si, že na pravý dotykovou plošku. Už se mi dvakrát podařilo vytočit babičku. A už jsem to teda spojila, nebylo to nic těžké, oni teda všude říkají, že to je těžký, ale jako bylo to v pohodě. A teď tady mám Eminema. Tak zkusím, jaký to je. Počkej, tady je pravá a dobrý. Jsou teda jako takový dost obrovský. Basy jsou dobrý. Tady je to dotykový, je to docela dobrý. Můžete zkusit. Jako basy dobrý, přijde mi to hodně dobrý. Takže jako na Eminema super. Na Eminema super. Moje první sluchátka bezdrátový. No, mně se to líbí hodně. A ještě je super, že iPhone teď už konečně tady přidal, že vidíte, kolik to má baterky. 90%. Teď mi to přišlo a má to 90% nabití, tak to je super. A chci vám říct, jestli si chcete koupit něco za levnějc, než tady u nás v Čechách, tak mám stránku něco jako heureka.cz, tak je to německá, jakoby německá heureka, prostě srovnávač cen, tak to vám dám do popisku videa, tam se určitě mrkněte. Najdete tam plno stránek, kde si to můžete poslat jak z Amazonu, nebo pak prostě oni mají různé stránky, nebo si to můžete dojet, že jo, oni plno. Prostě pokud nakupujete v Německu, tak tohle se vám určitě vyplatí. Pokud nenakupujete v Německu, tak se vám to taky vyplatí, jak jsem tak počítala. A já jsem si koupila tyhle ty sluchátka, protože byly daleko levnější v Německu než tady. A musím říct, že jsem fakt ráda. Já jsem si chtěla koupit takový trošku levnější. A musím vám říct, že jako sluchátka je skoro jako všechno ostatní. Když jako vyberete si, stanovíte si nějaký limit, já jsem si stanovila limit 3000. Pak jsem si říkala, OK, že ty sluchátka byly levnější v Německu, tak už si rovnou koupím ty lepší. Takže jsem skončila tyhle, já už ani nevím, kolik stály, tak 5000. Prostě 5000 za sluchátka, kdybyste mi to řekli, tak to nikdy nedám. Každopádně jsem si říkala, že to chce nějakou kvalitu. A já mám tyhle si jako cestovní, doma je používám, samozřejmě v nich nechodím ven, protože přece jenom bych asi vypadala trošku zvláštně. A musím říct, že jsem s nima fakt, jako na první poslech jsou fakt dobrý.
Takže doporučuju. Doufám, že se vám můj první unboxing líbil. Mě hrozně baví na YouTube koukat právě na unboxingy a tak jsem si říkala, proč to neskusit. A takže uvidíme. To je taková zkouška. Jestli se vám to líbí, tak dejte palec nahoru. Jestli se vám to nelíbí, tak mi to napište do komentářů. A mějte se hrozně pěkně a uvidíme se příští týden.